Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte na kanále Pšutkart Collector a vítejte u losování soutěží za měsíc únor na našem YouTube. Budeme vybírat celkem 5 z vás, 2 z vás získají box Artifact z Hobby, 21-22. Jeden z vás potom získá od sběratele karet CZ 3 balíčky TOPS od 99-2000 retail a dva z vás získají od Top 4 Collectors poukaz na 500 korun do grubreakové skupiny, takže hodně štěstí všem. Já se teda ještě podívám na přesný čas. Já tady jsem si to zase nachystal. Takhle, takže refreshujeme, je 19.55, tady napíšu, jdeme losovat, můžete zkontrolovat ten čas a přepnu tady na okno se všemi účastníky. Tak párkrát to promíchám a jdeme na to. První výherce boxu Artifacts 21-22 Hobby se stává uživatel se jménem User BV4TG4DR7D. Krásné jméno. Takže gratulace, ono to takhle někdy v těch komentářích píše, já se pokusím to dohledat, ale myslím si, že uživatel by měl vědět, co to je, takže gratulace tomuto výherci a vyradíme. Druhý box Artifacts získává uživatel se jménem, doufám, že bude nějaký čitelnější, Jiří Petřivalský, 14.23, Jirko, velká gratulace k boxu Artifacts. Tak, vyražit všechny výskyty. Zase to promícháme. Teďka vybereme výherce balíčku od sběratele karet.cz. Jsou to 3 balíčky krásných topsů 99-2000. A ty od nás získává Mantidope, takže gratulace k balíčkům. Tak, teď si dáme dvakrát poukazy na 500 korun pro Top 4 Collectors. Takže první poukaz na 500 korun získává Ferino 44. A vyřadíme výskyty, promícháme a druhý poukaz na 500 korun a to for collectors získává uživatel. Marek Šimko 6869, takže no Simko, pardon, gratuluju všem, ozvěte se nám na e-mail ideálně se screenem toho, že jste odběratele našeho kanálu a pak doladíme detaily. Boxy vám samozřejmě zašleme samostatně nebo ideálně s nějakou objednávkou u nás na webu, to stejné pro balíčky. Pro poukazy u Top 4 Collectors stačí se domluvit a napsat jména, pod jakým jste na Facebooku, nebo případně pokud nemáte Facebook, tak e-mailem budeme kontaktovat Martina a on se s váma domluví a nahraje vám 500, kdyby na vaše konto na jeho grubreakové skupině. To je ode mě vše, já vás určitě pozvu na soutěž, která probíhá teďka v březnu, kde soutěžíme o 2 boxy Clearcut, Blaster, Artifact zase a jeden poukaz k Top 4 Collectors. Zatím myslím jedno nebo dvě videa a určitě zítra se můžete těšit na nové video a do konce měsíce jich ještě pár stihneme. To je ode mě vše, krásný večer, ahoj.